Zámek Nová Horka byl místem konání semináře, který zrekapituloval pětiletý projekt týkající se záchrany brouka páchníka v Poodří. V rámci projektu se podařilo vysadit 2000 stromů, které mu poskytují domov. Seminář s názvem V Poodří to žije se v zámku Nová Horka konal v posledním roce pětiletého projektu Life Osmoderma aneb ochrana biotopu brouka páchníka hnědého v evropsky významné lokalitě Poodří. Hlavním cílem projektu bylo zlepšit biotopy, to znamená místa, kde může přežívat brouk páchník v Poodří. Tradičně se jednalo asi o dvě věci, zlepšení stávajících biotopů, to si můžeme říct, že jde zejména o hlavacení starých vrb, což prodlouží jejich životnost, ale také třeba o zlepšování okolí starých dubisek, které jsou významným biotopy. A to je typické pro Moravskoslezský kraj, lípy, invaze jmelí a lípy jsou přitom druhým významným biotopem pro páchníka. Takže ve spolupráci s odbornými arboristy jsme ořezávali jmelí na těch perspektivních stromech. Na realizaci projektu, který bude oficiálně uzavřen v září, se podílela řada státních institucí, spolků i dobrovolníků. V záchranném týmu byli kromě arniky například odborníci z Polska, z Přírodovědné fakulty Ostravské univerzity nebo Českého svazu ochránců přírody Studénka. Naším úkolem bylo vlastně, abychom ten projekt naplnili, tak nějakým způsobem ošetřit přes 950 stromů a vysadit do Poodří, do volné krajiny, přes 2000 stromů. Sázeli jsme hlavně vrby, duby, topoly černé, hrušně, a to z toho důvodu, protože v nich právě žije páchník. Historicky typickým stromem Poodří jsou zmíněné vrby. Právě tyto stromy jsou z 90% úkrytem páchníka. Nicméně posledních 30 let se tu jejich ořez, tedy hlavacení, neprovádělo a stromy stárly. Tak jsme se rozhodli, že je potřeba ty hlavaté vrby znova obnovit a tím vlastně zachránit ty dutiny v těch stromech, kde ten brouk žije. My jsme v rámci toho projektu zjistili, že vlastníci pozemků vůbec tady v CHKO Poodří vůbec netuší, že tam ty pozemky mají. Takže my jsme jim pomohli, ořezali jsme jim ty prvotní stromy, ty právě přerostlé, a vlastně motivovali jsme je k tomu, aby oni už to mohli po těch 5-7 let zase ty stromy ořezávat, mít z toho dřevo a mít z toho nějaký užitek. Gro projektu tedy bylo omlazení starých stromů a výsadba nových, které budou sloužit jako důležité biotopy i pro další živočichy. Brouk páchník je taková ikona toho projektu a je pravdou, že to je živočich, který je chráněný nejen naší národní a i evropskou legislativou, proto se mohl takovou ikonou toho projektu stát. Ale my vlastně tím, co děláme, to znamená, sázíme původní druhy stromů, ošetřujeme staré stromy s dutinami, tak jakoby podporujeme biodiverzitu v krajině obecně a připravujeme to, aby v té krajině v Poodří mohly přežívat stovky dalších jiných živočichů. A to jsou netopíři, spousta druhů ptáků, hmyzu nebo obojživelník kuňka, která je také předmětem ochrany v Poodří. Pětiletý projekt na záchranu brouka páchníka podpořila Evropská unie, Ministerstvo životního prostředí i Moravskoslezský kraj.